15 minutes to start. 10. Líže jsou hned tady vedle plotu, tak potřebujete na to tři lidi, takže si udějte tři člověkový družstva, domluvte se a pojďte ho jen trénovat na lyže, protože Yeah.
síl hasičů, těžkou práci míváme. Když se oheň rozhoří, vodou do něj stříkáme. My všichni od hasičů jsme fit. Pojď si s námi taky zacvičit. Doprava, doleva, nahoru a dolů, dopředu a dozadu, zhasíme to spolu. Po žebříku nahoru a potom zase zpátky, doprava a doleva, to jsou hasičské hrátky. Doprava a doleva, to jsou hasičské hrátky. Jak tu kočku ze stromu dostaneme tady k nám, vylezeme po žebříku nahoru a už ji mám. My všichni od hasičů jsme fit, pojď si s námi taky zacvičit. Doprava, doleva, nahoru a dolů, dopředu a dozadu, zhasíme to spolu. Po žebříku nahoru a potom zase zpátky, doprava a doleva, to jsou hasičské hrátky. Doprava a doleva, to jsou hasičské hrátky. Ta tý, ta tá, ta tý, ta tá, ta tý, ta tá, ta tý, ta tý, ta tá. A když to někde hoří moc, hasíme to celou noc. Haha, doprava, doleva, nahoru a dolů, dopředu a dozadu, zhasíme to spolu. Po žebříku nahoru a potom zase zpátky, doprava a doleva, to jsou hasičské hrátky. Doprava, doleva, nahoru a dolů, dopředu a dozadu, zhasíme to spolu. Po žebříku nahoru a potom zase zpátky, doprava a doleva, to jsou hasičské hrátky. Doprava a doleva, to jsou hasičské hrátky.